Judit, vy jste se objevila nebo se natáčela nový seriál Místo zločinu České Budějovice. Byly vám České Budějovice dobře známí nebo jste tam byla poprvé v životě? Byla jsem tam úplně prvýkrát v životě. Já celkovo tak na těch českých projektech mám celkom štěstí, že poznávám tu kraj a vůbec tu krajinu Česku. Předtím jsem byla naozaj Praha a okolie, maximálně Brno. A pri filme Posledný závod som mohla trošku spoznať Krkonoše a tu som mohla trošku spoznať Šumavu. A máte to tu krásne. No a pri filmu Posledný závod musela ste tam taky takhle mrznout, ako tam mrzli chlapy? Ja nie, práve, že ja som mala zo všetkých tých najviac vlastne pohodlné natáčanie, pretože ja som vo väčšinu prípadov som bola vnútri, v teple. A to, čo tam robia práve tie závody a tie vôbec tie preteky, tak tá moja postava, tá manželka Bohumila Hanča, tak ona nebola športovkyňa, takže ona bola doma. Nicméně v tom detektivním seriálu mluvíte česky, ve filmu taky? Ano. A je pro vás čeština nějakým způsobem jako těžká, nebo už to máte úplně přirozený? No, přirozený nie. Nie je to môj rodný jazyk. Učím sa ju stále, vlastne. A vy ste si vlastne teďka pomierne nedávno přestěhovala do Prahy, že jo? Áno, tak rok a pol žijem tu, áno. A poznávate s vaším manželem Českou republiku? Jezdíte po České republice na nejaký vejlety? Áno, áno, celkom áno. A aj vďaka projektom rôznym filmovým a televíznym tiež poznávam Česko. A mě vždycky strašně jako zajímá, když slyším o nějaký známý osobnosti, že se jí podařilo utajit svatbu. Já vůbec nechápu, jak se vám tady tohle to daří. Jak se vám to podařilo takhle najednou ohlásit sem vdaná a nikdo to vlastně nevěděl, jenom vaši nejbližší? Já nevím, to, že jsem to povedala iba lidem, kterých jsem tam chcela mať a nedala jsem to na Instagram, možno proto.